Tak, přišla jsem tak nejrychle, jak to šlo. Prý máte nové informace o těch zvucích. Ano, ano, máme. A je to v naprostém pořádku. Se svým týmem jsem byla na noční planetě včera. A mám takové info, že ten signál je v pořádku. Jdou k nám v míru cizí civilizace, takže je to fajn. Tak to teda připadá vám, že jdu snad na svatbu, nebo co? Bude bitva! Já jsem slyšel, že bude bitva. Signál je špatný a rozhodně tady nehodlám sedět na zadku a čekat, až někdo zamorduje. Cože? Jo! Není možné, pojďme se poradit.